Krásný dobrý podvečer, milí fanoušci. Nebojte se, nezapomněl jsem na vás, jenom jsem na vás nezapomněl. Co mě napadlo, jelikož to jsou freestyle vlogy, tak si vyberu nějaký krásný, motivující a překrásný, nádherný nebo krásný taky samozřejmě, článeček, který bude dávat trošku smysl, a o kterým by třeba nějaký lidi mohli vědět. A prostě k tomu se vyjádřím, protože to je teďka strašně in se vyjadřovat ke všem věcem, protože každýho zajímá váš názor na všechny věci. No a tak se k tomu vyjádřím svojí typickou cestou. A dnešní topik je, že Google měl v Česku masivní výpadky, nefungovaly jeho maily, vyhledávač ani další služby. A co o tom povím? Nechme se překvapit. Okay. Takže okay. Jo. Co jsem si navařil, to bych taky měl teďka sníst. Takže ty si teďka říkáš, co bys o tom měl ty říct a co bych měl povědět o tom, že Google nešly maily ani další jiný věci, že nešel ten vyhledávač, před který hledáš a rozumíš, ten, který je úplně top jednička a říkáš si, že bez Google to vážně nedáš, že minimálně třetina trafiku úplně vypadne a na strýčka Google si vždycky musíš obrátit, když cokoliv potřebuješ vygooglit. Dokonce když hledáš na Seznamu, tak googlíš, když hledáš na Centru na juhu, tak googlíš, a když hledáš kdekoliv, tak prostě už je to ekvivalent. Když něco hledáš, tak si to jdeš prostě vygooglit. Nedokážem si představit životy bez našeho strejdy velkýho bratra, který nás hlídá. Hlídá naše záda a taky hlídá všechny naše vědomosti, znalosti a informace. Hlídá úplně všechno, všechno o nás ví. Kámo, bráku, on se o nás dozví víc, než si myslíš a víc, než ty sám víš. On ví o tobě, kdy spíš, že kdy se narodil. On ví o tobě asi úplně všechno, co se jenom dá. A kámo, největší sranda je, že to tam dám a dám to na YouTube. To je taky o Google, rozumíš? Všechno má to propojený, ale já nebudu tady na Google hejtovat. Chci se jenom o tom jeho výpadku to zmiňovat a chci se zmínit o tom, že tu vypadl. Nevím, na jak dlouho kam, brácho, ale dopadl. Když jsem naposledy, teďka před chvílí tam byl, tak zase Google jel a všechno jsem se zase božil. Bylo to super, skvělý, bez Google vlastně nejsem celý. Skvělý, celý, teďka bych se měl to zase zcelit. Protože Google, to je fakt dobrá věc, ale nesmíš tomu, rozumíš, na pospase pod tu věc, pod ten konec, nesmíš se tomu vydat, jinak tě bude kontrolovat. Ale nechci tady dávat ilumináty, rozumíš, ty trouhelníky, co mají ti zvrátit, co mají ti krátit celý tvůj život, co prej chcou být nad tebou a chcou tě úplně obvinovat a chcou tě motivovat, nechcou tě motivovat, chcou tě ovlivňovat, to je to slovo, ale víš co, nebudu tady o tom povídat, protože chtěl jsem jenom se na to z jiné strany podívat, že Google vypadl, to už všichni dobře víme, že ho nahadili zpátky, tak to už taky tušíme, a že Google ten asi nevypadne, kam brácho, nevím koliká ta společnost, nevím jak mě to napadne, ale společnost v žebříčku, nevím kolikátá, možná pátá či desátá, ale nevím fakt, ale chtěl jsem ti o tom jenom něco povědět, a tak teď jsem to musel vypnout a pauznout a mějte se krásně, lidi. Já se zlepším, slibuju.